Ting, ting, ting. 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 OK, takže čau, čau, já vás vítám dnešního videa. Dneska to bude zase z Robloxu. Mám tu pro dnešek připravený Restaurant Tycoon 2. Jedničku jsem možná už točil, ale nevím. Můžeme jít rovnou do toho, já to nechci nějak zdržovat, zase to bude mít 10 minut. Takže zmáčkneme asi play, co to tam bylo. A vypadá to, že tady si musíme vybrat svoji restauraci. Tvrdě, kde bude IKEA. Jo, tady je hodně storů. Ale prvé, je to testovací verze. Ale doufám, že to bude jakože, já jsem zapomněl, co říkám. Počkej, nic nemůžu psát, jo, tak. Takže Italia ma mi a Italia mamma mia a tady select. Hele, kašlem na to. To přidám si pak potom, když tak. No, tuto restauraci známe. Tuto ne, tuto ne, tuto jo, tuto ne, tuto ne. Aha, jich je tady mín teda. Chus restaurant. Asi to vypadá na tady tuto. Jo, kde chceme být, hele, lidi, to vypadá hodně, hodně vymákaně. Hele, jestli tady je Itálie, tak Itálie. Protože jsem si dal zrovna takový jméno. Jo, tady, Itálie. To je dokonce i populární. Jo, pizza, fuj, to já nesnáším. Lidi, vidíte to, co já? Den první. OK. Tady máte svoje místečko. Tak. Ale vypadá to docela vymakaně, lidi. Ta kuchyň, ten bar, cože? Tak co chcete? Špagety, to mě jasný. Bongoské, dobře. Pojďte sem. Já tuto hru už znám, protože jsem ji teď nedávno hrál. Takže chce pizzu se sýrem a tento bolonské špagety. Tak, musíme, lidi, tady to musíme ještě potvrzovat. Hej, tak to je, ne. A S E. Jo, to musím takhle kroužit, to vypadá. D. Ou, lidi, tak to vypadá hodně mega. Ale vypadá to, že si hned dám workera. Ale sice to kýdá úplně někam jinam, ale vypadá, že to je docela už úspěšný. S. Oh. Já se vám ozvu, až to bude. Už to je hotový skoro, lidičky, a vyděláváme. A co máme jako dělat teď? To je jako, že už je hotový. Jo, jasně. OK, tak to bude hodně těžký, lidi. Asi to vypadá na... Oh. Asi to vypadá na nějaký hodně vymakaný... na hodně vymakanou hru. Oh, lidi, to ne. To není možný. Tady to musíte vařit ve vodě a jít. Já nevím, kolik lidí to... Jo. Tady můžu na to dát více. OK, takže ještě nemají promakaný to jídlo, co je na talíři. No spíš na tom vůbec není nic. A hned chci nějakýho workera.
šéf, jo, šéfa nějakýho, šéf kuchaře a šup, makat budeš. Haló? A on má makat. Okej. Okej, lidi, takže doufám, že to nějak vymakají, protože se mě nechce věřit, že mě nemaká ten můj šéf kuchař. No, nevím, jestli je zrovna šéf kuchař, ale budeme dělat tak, že jo. Ach, jo. Takže jo. No jako mohli by to fakt dělat lepší. Jo, jakože ho trénujem. Aha. OK, takže máme prvních, ne, 10 dolarů. Ale tak prosím tě, už se nějak zauč, protože já to tady nechci kuchtit. Že mě to nebaví. Dřív mě to jako bavilo, ale teď mě to mega nebaví, protože jak je to blbě udělané. Oh, viděli se to, on si to normálně aj zapisuje. Wow. Tak to je mega. Jako vymakaný to mají, že tady jsou ty pohyby, všecko a to, ale jakože vadí mě to, že ten se třeba zaučuje, ten kuchař. Takže mě to jakože štve. Takže za chvilinku budeme končit, doufám, že to teda bude fungovat. A jo, konečně. OK, lidi, takže už to funguje. Já jsem teda mega rád. Kažte. On to udělá na perfektní. Lidi, on to dělá na perfektní. Tak to se mně líbí. Tato hra se mně už začíná víc líbit. Určitě budu hrát v offscreenu. Doufám, že se vám to teda bude líbit a není to zbytečné, že jsem si to koupil za těch 25 Robuxů a určitě se vám ozvu, až bude nějaký další update. Já to tady zkusím nějak zatím vylepšit, protože zrovna, ale jako je to dobrý, ale není to zase nejlepší. Ty stoly asi udělám větší. A mohli bychom se teda kouknout, jak se to tady všecko dělá. Jo. A to můžeme teď postavit. To si dělat srandu dobře. Takže si dáme pizzový hodiny. A cancel. Ale toto chci zničit. Store. Já chci decorations. Takhle dáme sem pizzový hodiny. Máme jich víc, ale podle mě jich nepotřebujeme tolik. Tak, teď jak se z toho taky dostat, že? No. Exit, jo. Exit belt mode. Takže, to bychom měli. Tak, tak a makaj, makaj. Tady vám to vezmu, urychleně zaplaťte. Jestli nechcete něco dalšího. Ne? Jo. Yes, cashe vyděláváme teď. Mě by zajímalo, kolik teď stojí ten vlastně. Od stojí 500. Můžu ho nějak povýšit? On nemá vlasy. Nemůžu ho povýšit. To je škoda, já bych ho rád povýšil. Ahoj, já teď, jestli jsi nevšiml, tak já teď dávám jídlo, ale tady už si sedněte k tomuhle stolu. No nic, pro dnešní video by to asi bylo všecko.
Nezapomeňte na tohle video dát určitě like.